Asi nebrzdí zadní brzda. Drama, co? Docela jo. Myslím, že jo. Tohle je pětka. Tohle to vedle. Jo. Čtvrtá. Jdem? Jo, jedem.
tamhle rozvojka. Tamhle před náma. Do prdele. Já se dělají kozy, ne? Thank you.
na půl hoďky tak, no, to je vždycky. Takže to je na hraně přesně. A šance, že by to nechali jet kousek díl. Je nula, bych řekl. No, podle toho jejich výrazu asi jo, no. Nazdár. Mám dost.